V té Americe je to ale před volbama vře, co docela? No, jako docela jo, proč to řešíme? Já si říkám, proč znova nemají císaře? Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je čajové období. Už začalo období čajů pořádně. Jako čaje se samozřejmě dají pít během celého roku, jo. Ale prostě mám pocit, že teďka teprve je tady ta správná chvíle, kdy opravdu skutečně ten šálek, šáleček malinký, za okny prší. Posledních 15 hrníčků mimochodem na prodej, jsou to, je prostě správně, to je tam, jde to tam kam má. Zahřeje to u srdíčka. Přesně tak. Když to jde cestou dolů. Hits the spot, to je to, co jsem chtěl říct. No a dneska řešíme. Dneska, Martine, řešíme samozřejmě toho jediného císaře, jakého kdy měli Spojené státy. Protože to je postava, která, o které já jsem teda samozřejmě nevěděl. Ale já si myslím, že Američané by na ní měli vzpomínat a měli by jako jí vyzdvihnout jako možné řešení jejich problémů současných. Jasný. A je dobré tomu slyšet. Já mám pocit, že Trump určitě bude nadšený, když uslyší, že by mohl být císař. V každém případě uvidíme, jestli by to udělal, jestli by šel ve šlépě jejich svýho předchůdce. Slyšel jsi někdy o tom, že by existoval v Americe císař? Já bych se divil, kdybych o tom neslyšel, jako takový, okay. jak se koukám na hodně různých jako blbostí a tak, ale rozhodně jsem zapomněl, co to okay. mělo. No, on to nebyl samozřejmě úplně legitimní císař, ač se velice snažil o svou legitimnost a získal si svým chováním a výstupem dokonce takovou jako, řekněme, určitou formu i zábavného respektu, až se vlastně stal váženým občanem San Francisca. Jo, tenhle, jasně. Jmenuje se Joshua Abraham Norton a vlastně stal se císařem v uvozovkách před asi 160 lety. A to, co se vlastně teda dělo, je, že to byl člověk, který se přistěhoval do San Francisca a on vlastně... Skválně jenom, jestli, já jenom tady musím skočit jenom kvůli tomu, aby to nevypadalo, jo, tenhle, jakože jsem to řekl, že si to vypadalo. On měl vlastní prachy, že jo, tam byla důležitá věc o tom, že nějak vyplácel to. Dobrý, takže pokračuju. Mimo jiné. Já jsem jenom chtěl ukázat, že jsem fakt jako o něm slyšel, jako. Tak on měl nějaký problémy s tím, že on investoval do nějakého podvodného skému s peruánskou rýží a na tom schudl a snažil se z toho nějak dostat jako, hele, to nebyla moje chyba, a snažil se jakoby kontaktovat úřady a úřady na ně kašlali a on si řekl, tak dobře, hele, to je poslední kapka, jako to stačilo, já jsem se rozhodl, že prostě já s těma úřadama zatočím. A neudělal to tak, že by psal petici, nebo že tak, jako že by chtěl jako udělat věci tímhle tím způsobem. On se vyloženě prohlásil teda za císaře. S tím, že on teda se prohlásil za císaře a v tom roce 1859 začaly vycházet jeho vlastně prohlášení v novinách. To znamenalo, že on vlastně ze svý jakoby císařský pozice vlastně adresoval národ a dával jakoby různý příkazy i vládě. Jo. Většinou, a tím myslím ve 100%, ani kongres, ani vláda ho nějak jako nebrali vážně, jo, neslyšeli to, protože on prostě řekl, OK, tentokrát já přikazuji, aby se prostě tady ta daň zrušila. OK, dobře, já vám zakazuji, abyste se setkali se teďkon, jako ani náhodou. OK, setkali se, jo. Dobře, tak já vyžaduji, aby se zástupci všech států Spojených států amerických sešli tady v knihovně, abychom probrali, jak vyřešíme ty naše problémy. Nikdo nepřišel, jo, jakože, jo, ale to, co se dělo, je, že vlastně ono to vycházelo v různých denících na San Francisku a lidi to bavilo, jo, lidi to vyloženě bavilo a on vlastně, jak se jako prohlásil za císaře, tak dokonce v jednom bodě jemu bylo schválený, že to vlastně bylo něco jako sčítání lidu, když byl jako nějaký zápis do toho, kdo seš, co děláš, tak jemu skutečně prošlo do matriky jako zápis povolání Emperor. Takže on skutečně byl jediný člověk ve Spojených státech s povoláním císař. Bylo, že zaznamenané jakoby v matrice, až to nemělo žádnou jako reálnou politickou váhu. Ale vlastně on byl právě populární tímhle tím, a co já mám, tak on byl jakože na ulicích zdravený, že jo, jako lidi se s ním rádi povídali, že jo, on samozřejmě rád jako se s těma svýma poddanýma jako právě komunikoval a poslouchal jejich problémy, jo. Ano, on byl úžasný politik, protože vlastně přesně, že byl jako, měl vlastně takovou konstantní kampaň, to co známe z předvolebních období, jak lidi jezdí po krajích, tak to on chodil po kraji San Francisca, jako po ulicích běžně. Byl nejenom, on se stal dokonce tak důležitou součástí, že nejenom, že ho lidi jako měli rádi a bavili je, ale zároveň on byl hrozně důležitý pro obchod, se ukázalo. Ono to strašně moc přilákávalo turisty. Že lidi z široka daleka prostě slyšeli o tom císaři Nortonovi prvním, jo, císaři Spojených států, a prostě chodili tam, kupovali si suvenýry, dokonce se o něj prali obchody, aby u nich byl nějakou dobu a tam prostě se bavil s lidma, se zákazníkama, vystupoval tam, a slyšte, ve čtvrtek u nás bude celý den císař. Ale on taky měl nějakou toho módu docela zvláštní. Ano, on si ušil vlastní císařský oblek a v tom právě vykračoval a dokonce do určitý míry. Ono totiž...
Lidi ho brali, tak jak ho brali, akorát někteří, ne, někteří iritoval. A dokonce vznikly nějaký obvinění proti němu, protože on byl docela takový jako, někdy si jako, řekněme, nebral servítky, to znamená, že v některých případech se vložil, dostal do konfliktu s lidmi, dokonce i do nějakého fyzického konfliktu a kvůli tomu byl obviněný, nahlášený na policii. A oni ho vlastně sice zatkli, ale byl obrovský jakoby veřejný poprask i mezi strážníkama byl poprask, že to jako není fér, že prostě on nic neudělal, že je fajn, ať ho nechají bejt. Což ho teda nechali bejt a dokonce to, po tady tom incidentu bylo běžný, že mu jak všichni strážníci policie salutovali. Vždycky, když šel po ulici, tak on měl vlastně ještě takovou to, jakoby zajímavou a jako napůl satirickou, napůl bylo, že tu oblíbenost je, to je frajer Charnot, ne, prostě zdravíme vaše veličenstvo, jo, vaše jasnosti. A on taky zasalutoval a vlastně vyloženě, jak jsi říkal, že se staral o ty zájmy těch lidí, tak on skutečně chtěl řešit jakoby různý problémy třeba z hlediska neférových daní, neférových biznisů, to, že někomu bylo ukřivděno, žádal nějakou reformu vyloženě toho třeba těch obchodů jako podvodných, aby se to jako řešilo, takže on neměl jako úplně blbý nápady, jo. Čím když ono vlastně takhle, ta nejvíc jako debentní věc, ne, že na jeho existenci tohoto prohlášení a tak. Ale on jako ne, se nezdálo, že byl úplně jako, že by byl blbej, jo? Nebo tak, Tak to... někteří ho považovali za, jako že měl nějakou mentální poruchu. Že mu někde hruplo. Jo, přesně. Jako takhle, zcela upřímně je na spektru. Ano, rozhodně asi byl na spektru, jako, to jsou si absolutně jistý. Což to je na autistickém samozřejmě, o čem mluvím, jako to je jako... Přesně. Nebyl někde mezi fialovou a modrou, tak jsme to nemysleli. Ne, ale já se ho představuji teda ve fialovým mimochodem. Jo, v tom, já jsem měl sami černobílý fotky teda, co jsem našel. A víš, proč se ho představuje fialový? No, protože to je císařská barva, že jo, nebo royal, no, královská barva v podstatě, no. Mm-hmm. Že máme tady nějaký, já jsem dal nějaký obrázky tý jeho uniformy v podstatě. Ale to, co se vlastně teda dělo mimochodem je to, že ta jeho legenda je potřeba odřezat jako legendu od té reality, že spousta těch jeho dekretů, které byly strašně populární, byly výmyslem novinářů a lidí. Takže on nám skutečně existuje seznam dekretů, který jsou pravděpodobně jeho, který se sbírali za ty roky, ale a furt jsou zajímavý, jako zajímavý, ale vlastně časem se stalo, lidi zjistili, novináři zjistili, že to lidi bere, to znamená, že se v novinách začali objevovat, a podívejte se, co ten císař se vymyslel zajímavýho, víš, tak klasický clickbait, 160 let zpátky, to neznáme dneska, už naštěstí tohle. A vyloženě jako bylo hrozně těžký zpětně jako dostupovat, nebo pro mě ne, protože to udělali za mě jiný, že jo. Ale dostupovat, který byli... Pro mě ne, protože já fakt tam vítězí, že ne. Tohle bylo vyloženě klik a seznam pravděpodobných výroků z toho, co jsme zjistili, jo. A jako skutečně se, já jsem tady zjistil třeba, ale tady můžeme... Jo, to bylo zajímavý, protože on měl dokonce zajímavý infrastrukturní nápady, který se do budoucna skutečně realizovaly. Jakože ty nápady nešlo o to, že by byly jako prorok, ale dávalo to smysl. Prostě on se tak procházel potom San Francisco a říká, tebe tady to je strašně nevýhodný, protože ono tam má řeky, že jo, tam, nebo kanály, nebo jak to nazvat. A říkal, hele, tady vůbec nedává smysl, aby tady prostě nebyl most, nebo tunel, nebo něco, my to musíme obcházet tak v hovada, doprava je taková blbá, lidem se blbě chodí do práce, tady prostě ty dostavníky, tady stojí fronty, prostě takže začal dělat nějakou, já asi tomu řeknu petice, on to byl dekret, jo, jako výzva, ale reálně to vlastně bylo něco jako petice. Hele, tady dává smysl, aby z tohohle místa sem vedl buď tunel, nebo most. A začal chodit mezi lidma, sbírat jakoby public opinion a další dekret byl, hele, lidi si myslí, že by to měl být most. Jo, a dává to smysl, ne? No a o pár desetiletí později, skutečně, ne jakoby jeho přičiněním, jasně, ale protože to dávalo smysl z hlediska dopravy, tak tam postavili most, jo. Dneška tam je, myslím, že zvedací dokonce nějaký, jo, vysutej, jestli nejsem to nejistý, vysutej, jasně. Asi to, jmenuji se aspoň Nortnův. To ne, nejmenuje. Selhání tady v tohle případě historicky. Jsem si docela jistý, že to tak... Každopádně, já jsem se rozhodl, že budu přesně tohle. Dobře. Takže já nevím, jak to udělám. Tak mi řekni v první řadě, jak se budeš jmenovat jako císař, protože on se jmenuje císař Norton první, jo, takže jak bys, jako jaký jméno by si vzal z tvých jako jména a příjmení, co by to bylo? Byl by to Martin, byl by to... Já bych se asi nechal jenom Rota, ale to, jak mě lidi oslovují, já jsem v pohodě, když mě lidi oslovují příjmení. Takže nebylo by to první, byl bys prostě Rota, císař. No, bych byl prostě císař Rota. Císař Rota a teda a jako první pravděpodobně. Císař českých zemí? Byl by si císař teda českých zemí? Zatím bych to vzal na Prahu třeba, jako bych to zebral tady, jako jsem trochu invazní, já nevím jak to je. Takový vévoda pražský, no, by se skoro říct. Rota vévoda pražský, výborně. Jaká by byla tvoje uniforma, to je druhá důležitá věc? Tak jako barety samozřejmě. Jako barety, jasný, asi, no, dobře, co k tomu, nějaký vědecký oblek nebo něco takového? Já chci něco tak, abych šel do obleku normálně, jo. Prostě jako Vesta, že... hádám, jo, jako to. Plná... Já třeba nevším o steampunk vestě, to aha, něco to znamená, že nějaký monokl bys... Možná ten baret bych uměl za cylindr, to je taky pravda. Okej. Okay. Takže podle toho, jestli by si byl v čase míru nebo v čase války, tak by si měl buď baret, nebo by si měl cylindr. Přesně tak. Dobře, takže skvěle, to si představujeme dobře, dobře. Co by byly tvoje, co by byl tvůj první dekret?
občanům Prahy a jejich vládě. Můj první sekret... Raději nekrm. Dobře, to jo. No ale... Řekla, vytáhla něco, co vypadá jako kondom, ano, přičemž to je samozřejmě monokl jednorázový. Monokl jednorázový. Si myslí, že to jsou... A jednorázový je proto, aby vám mohl spadnout do čeho, když jste pohoršení, samozřejmě, předpokládám. Tak. Já ho asi to nasazovat nebudu, ale teda to, no hele, můj první dekret, já nevím, to je vlastně, když to tak vezmu, tak já nevím nezbytně, co bych potřeboval změnit, jo. Já bych jako, že... Pokračujte, jo, byl bys takový ten šéf, co by si sednul do toho křesla, tak, teď tady budu šéfovat. Dobrá práce. Pokračujte v tom, co děláte, lidi. Lenny, když měl to, když to banka dala na to, jak by to bylo. Work harder! Jo, je to trochu připomíná, když Homer byl šéfem ty nový atomový elektrárny soukromí pro nějakýho superpadoucha, tak tam vlastně byl jakoby najednou něco jako projekt manažer, že jo, a takový to. Tak co, hoši, pracujete? Ano, šéfe. Mohli byste pracovat trochu rychleji? Jistě. Jistě, pane Simpsone. Říkejte mi Homer. Dobrá práce dneska. Takže tak nějak, jo. Dobře. Takže dělejte to, co děláte, akorát efektivněji, pokud to lze. Jasně, jo. Dobře. Já jsem si říkal, že nějaká budu docela sýkr, tyjo. Dobře, měl bys nějakou zástavu, měl bys nějaký jako symboly, já nevím, něco jako standardu, něco jako, víš co, co by ti lidi mohli identifikovat, kromě baretu a oblečení. A berlí. A berlí, no, skřížený berle jako nějak, nebo co? Já, tak to skřížený berle, ale jako já to úplně jako nepotřebuji používat, ale pravda, používám to na tom na liftágu, abych jako mě identifikovali řidiče jednoduše. Dobře. Ale, hele, asi... A mě třeba jedna z věcí, která byla praktických, tak on vlastně požadoval, aby v Sakramentu to myslím bylo. Jo, v Sakramentu, aby vlastně lidi, aby byly vyčištěni ulice od bahna, protože byly strašně zadělaný. A jasný. Aby byly osvícený plynovými lampama, protože tam byla tma, byly tmavý a špinavý, tak prostě požadoval, aby to tam bylo. Což bylo zase perfektně relevantní požadavek, se kterým jako spousta lidí řekla, jo, to dává smysl. Ten císař ví, o čem mluví. Jo. Jako zajímavý je, že to byl vyloženě občan, jo, který prostě. Hold jako to dostal trošku dál, ale ty jelikož měl právě ten dosah, aniž by si to asi takhle úplně plně uvědomoval. On si jel tu svoji, ten svůj styl a samozřejmě oni na tom stavili, ale on vyložil, měl prostě dobrý postřeh, na který se dal, ne všechny. Jednoduše řečeno, kdyby skutečně se dal do té politiky, jako z tohohle toho bodu, tak by mohl něco dokázat. Mohl, pokud by ho nesežvejkali ty strany, protože on samozřejmě chtěl rozpustit v jednom čase republikány demokraty, že to zbytečně vytváří sváry, což... Nejde smysl, samozřejmě, jo. V jednom dekretu dokonce rozpustil Spojený státy americký, že, jako, že je potřeba to chytrý. Trošičku přeorganizovat, jo. Chytrý. A, takže taky to zase úplně nevyšlo, jo. Ale co se týče, on toho měl jako spoustu, samozřejmě linky, všechno dole bude v popisku. Bohužel zemřel relativně mlád, pokud vím. Čeká, ale... nevypadal teda na té fotce relativně mlád. Tak? No relativně jsem chtěl říct, že to nebylo třeba 70, ale že to bylo asi v 50, mám pocit, to, abych nekecel. Přísal, že mu tak 80. Počkej, on umřel v 70. letech, tam to bylo teda 10 let a bylo to nějakých 0,7. Já se tady už tak najdu, ale myslím, že nějakých, on byl nějaký aktivně asi 15 let. 10, 15 let. Ale o co je zajímavý, tak on když teda zemřel, tak nejenom takhle, on už jenom za jeho života, on měl psy, on měl dva psy, kvůli tomu byl ještě slavnější, že vlastně on a jeho dva psy byli, kteří jako chodili po ulicích a všichni jako viděli. A on právě, když zemřel jeden z jeho psů, myslím, že Lazarus, což je docela dobrý jako jméno, a ještě měl jednoho, tak jedno, tak obituary je česky, když umře člověk a mu píšete. Tak se napíše ten úmrtní nějaký. Pro boha, jak se tomu říká, já to úplně, já jsem to věděl, když jsem to četl poprvé. Umrtní oznámení, to jo? No. A říká se tomu... Dobře. Nicméně je to vlastně taková ta napůčest toho, že umřel a teď vidím plný chat, víš co, plný komentářů. Ježišmarja, Patriku, jak to, že tady to nevíš. Ale... A Martina za to si vůbec nevšímám. No. A každopádně to psal Mark Twain. Mark Twain jako spisovatel psal jednosti, když mu zavřel jeden z těch psů, tak právě psal jako tady to obituary, což je zajímavý do novin. To byl taky troll, jako no. a on právě, když zemřel, jako on, teda jako člověk, císař, tak měl pohřeb, kterýho se účastnilo 10 000 lidí. Prostě obrovský průvod, lidi ho vyloženě truchlili jako patrona do určitý míry, jako symbol San Franciska. Velikánská akce celodenní to byla. Kam se jarbe goťák, tyjo? Jako jo, no já nevím kolik lidí, tak tam tam mělo osobně soukromí, to se nepočítá. To je jedna, to jo. Schválně, kolik měl v průvodu pan prezident Havel, co? To nebylo jako císař Norton, co? Každopádně, proč to řešíme, hele? No protože samozřejmě máme různé politické systémy, různě kvalitní a nekvalitní a zase někdy je potřeba vzít to do svých rukou a stát se symbolem toho, jak by to mohlo vypadat. Samozřejmě jako
asi nejsem si jistý, že bych nutně požadoval císařství po tady té zemi, asi by to nebyl, i přesto, jaké nevýhody. Počkej, vzpomněl posledního císaře. No, to byl František Josef, ne? Ne, já teďka přemýšlím, jestli Rudolf se dá počítat jako náš. Že sídlil tady, že jo, ale. Rudolf? Druhý ne, to byl císař, ne? Nebo nebyl? Aha, to bylo kdy? To je nějaký 16, 17? No já vím, ale končil to první světovou, že jo? Protože císař byl, to byl vyloženě císař, byl... No jasně, ale já jsem myslel jako na našeho císaře. Jo, našeho císaře. Jakože jako, sídl u nás, že jo, aspoň, nebo něco takovýho. No, tak to... ten Rudolf asi, no. Asi jo, no. Z poslední. Protože Marie Terezie a tak, ty vládne no, z... No, pravda, ty byly v Vídně. Ty vládne z Vídně, ne? No, takže... Tady se jako přichází hodina české historie, kde tam jako člověk plave trošičku. Ale technicky za to byl Franz Josef, že byl jako, no, jako jo, císař, no, jakoby, ale ne český, ale takže... No, ale no. Ten Rudolf nebyl, že jo, takže to je taky... Protože on pak po něm byl ještě do 20. let, byl ten král, ale to nebyl císař, protože do roku 1920 jsme měli posledního krále, ten má ty pomník někde, kde jsem nedávno byl. No, nebudeme zabíhat do neznámých. Každopádně, kdybych chtěl někdo po 100 letech oživit tradici a pozvat třeba Rakousko a Uhersko, to znamená Maďary, a Slovensko, jestli by se nechtěli přidat pod našeho císaře. Udělat takovou V4, víš? Mm-hmm. Jakový císař V4, takový. To, mě jsem ochrém, Polsko, je teďka to. Nedávno jsem byl takhle docela dobře strapněn, protože jsem použil Rakousko a Uhersko jako termín. Na to období, ve kterém neexistovalo Rakousko-Uhersko ještě. Okay. Rakousko-Uhersko bylo relativně... Pozdní? No, jako hodně pozdní. Jakože, jako hodně. Že vlastně to teprve to, proto to vlastně, čo po první světové válce se z toho mělo stát Rakousko-Uhersko-Česko. Že? Jakože to, že tam právě předávali ty, protože dožadovali víc autonomie a víc toho, takže tam jako byly předávaný i do toho názvu. Aha. No a právě to Uhersko tam bylo předaný relativně pozdě. Aha. Jo? Takže vlastně, když jenom mluvíš, že to bylo v souvislosti s tím maršálkem naším nejslavnějším, co měl nejvíc těch vítězství, tak právě tam šlo o to, že v tu dobu to nebylo Rakousko-Uhersko, ale v tu dobu to bylo jenom to Rakousko. A šlo mi strašně snadno, co? Sklouze do tady těch, těch názvosloví a přitom ale skutečnosti nebylo, protože to se pak přeměnilo a pak se přeměnilo. Ta zajímavá věc byla právě ta, že já jsem to vlastně neuvědomil, že to nebylo vždycky že to nedojde kolikrát, když se o to nezajímáš pořádně. No, ale lidé, kteří se samozřejmě zajímají vždycky o všechno a mají perfektně našprtaný úplně všechno, tak jsou samozřejmě ilumináti a my jim děkujeme za jejich jsou císaři měsíce, že jo, de facto. Přesně tak. Tak a těmi jsou Luky Lukášek, Lubomír Ondříšek, Rolit, Tomáš Ráček, Stanislav Hula, Science Reveal, Marian Kracenský, Pan Garvant, Pete Mary, Dan Kotol, můj anime kanál, jsem Jeli to Bambros, Jakub Balarin, Mrťas, The 360 Lajna, Jess Krysopes, Rasaki, Jana Radvancí, Michal Wolf, Jakub Chojka, PD, Daniel Barnet, Jakub Pluča, Nena Oleju, Julian, Judy, Bully 69, Pisba, Maxwell, Demi, Lady Mary, Jonathan 605, Bia von Klíč, John Ukáš, Alče, Petrovič, Ukáš, Jelena Karagos, Nox, Rev Doomsday, Pavel Nasáliška, Přemysl na Slovensko, Machtiel, Prigli a Šimon Matis. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar.